Čaute lidi, já jsem Matt a vítám vás u nového videa. Po dlouhé době. Já jsem původně chtěl dneska vydat video úplně jiný, který mám natočený už asi 2 měsíce. Jenomže za tu dobu nebyl nějak moc čas, prostor, klid a nějak ani jako nálada, ani nic takového s tím něco dělat a nějak to stříhat. A já jsem od té doby zapomněl, kam jsem si to video uložil. Takže ho zkusím do příště buď to najít, nebo vám ho natočím znovu a dneska si dáme něco jiného. A protože od posledního videa jsem se v některých věcech trochu jako posunul a tak jsem si říkal, že by to mohla být nějaká taková rychlá aktualizace z mýho současného ne úplně života, ale dejme tomu postupu v tranzici. Tak nějak. Vy, co mě sledujete nějak pravidelně na Instagramu, koukáte na nějaký ty občasný storíčka a tak, tak už to víte. A já jsem byl asi 2 týdny zpátky na konzultaci ohledně operace hrudníku. Takže to je to, o čem se tady s váma dneska chci tak nějak fakt rychlosti a v krátkosti bavit. Když jsem byl posledně na sezení u paní doktorky Fivkové, tak jsme to měli schválně naplánovaný tak, abych tam přišel v době, kdy ona bude čerstvě vlastně znát termíny komisí na rok 2020, abychom mohli na to kouknout a tak nějak naplánovat, kterou tu komisi bych mohl stihnout já. A zjistili jsme, že vlastně teoreticky bych mohl, pokud všechno dobře dopadne, stihnout už první komisi, která je na konci ledna, někdy 29. ledna, to tady mám napsaný. A jo, takže pokud všechno dobře vyjde, pokud všechno klapne, včetně psychologického vyšetření a včetně všeho tady toho, tak na konci ledna bych mohl mít po svojí komisi. A když jsem měl termín komise, tak nebyl důvod čekat na nějaké jakoby řešení potom už těch operativních věcí, respektive operace hrudníku. Protože já to za tebou chci mít co nejdřív a co nejrychleji. Vlastně, když bych mohl, tak se klidně jako zbalím a jedu na to rovnou, ale takhle to bohužel nefunguje. Takže v momentě, kdy jsem věděl svůj termín komise, tak jsem si mohl klidně volat prostě doktorovi na konzultaci. Já jsem měl vybraný favorité dva. Měl jsem vybranýho pana doktora Justána v Brně a pana doktora Procházku v Jihlavě. A nakonec pan doktor Procházka a jeho práce vyhráli. Takže jsem měl na konzultaci do Jihlavy. A tady po tahle z té konzultaci mám konečně už i nějaký takový předpokládaný termín svojí operace přibližný, který se teda sice ještě může změnit, ale doufám, že se moc nezmění nebo neposune. A mělo by to být 27. února, teďka příští rok. Takže se na to neskutečně moc těším. Je to pro mě obrovský krok dopředu. A sice 29. února je nějaký 4,5 měsíce daleko v podstatě, že jo. Je to třetina roku, ale jako takhle to zní hrozně, ale když vlastně slyšíte to datum toho 27. února, tak mě to zní celkem jako blízko. Budu mezi tím Vánoce, budu mezi tím řešit komisi, budu mezi tím řešit nějaký další věci, ono to uteče jak nic. A hlavně to není jednoho dne, půjdu. Je to prostě na konci února půjdu. A to je prostě krásný. Takže se na to neskutečně moc těším. Musím říct, že se fakt nemůžu dočkat, až se tady těchhle těch věcí zbavím, nejenom z toho důvodu, že mi to jako takhle překáží, ale i z toho důvodu, že je čím dál těžší je snášet. Já jsem tady už myslím i zmiňoval, že tím, jak jsem na hormonech, tak moje celková dysforie hodně klesla, už nemám takový ty stavy jako dřív. Už nebývám tak moc jako strcenej a zničenej ohledně sebe, tak jako dřív a je to spíš výjimečný, ale tím spíš jak klesá celková dysforie. Tak roste dysforie z těch konkrétních ženských částí těla. Z toho hrudníku musím říct, že nejvíc. A poslední dobou si všímám, že mám hrozně velký problém s tím si před někým sundat binder. Už to stalo jenom pár vyvolených lidí, před kterýma to umím, ale třeba lidi, kteří mě dřív znali bez něj a kterým by vlastně třeba nepřišlo divný, že ho nemám a kterým věřím, tak i před nima mi to vadí. A měl jsem období, kdy jsem si ho vlastně nemohl pořádně sundat ani před rodinou, že buď jsem ho měl na sobě i doma, anebo jsem se musel hodně přemáhat, abych si pro něj nezašel. Takže tohle to se celkem zhoršuje. Takže se těším, až ty věci prostě zmizí, až tohle to nebudu muset řešit. A bude to asi taková poslední věc, která mě trápí nejvíc. Myslím si, že pak už budu fakt jako v pohodě a spokojený úplně se vším. Vlastně tady tahle zvyšující se dysforie ohledně mýho hrudníku a ohledně věcí kolem se mi dost potvrdila i na té konzultaci. Protože jsem tam šel sice s tím, že je mi jasný, že se budu muset svlíknout, protože konzultace bez toho by to doktor neviděl, jako úplně nejde, že jo. A šel jsem tam s tím, že vlastně, jo, vidí to každou chvíli, když to řeknu takhle blbě a i na klucích a nebude mu to připadat divný a zvláštní a prostě se to zvládne.
A myslel jsem si, že jsem s tím celkem v pohodě a pak jsem byl sám překvapený z toho, jak to pro mě prostě v pohodě nebylo. Jak to nebylo jenom o tom, že se stydím, ale jak to bylo prostě hrozně moc i o tom jít proti sobě a fakt se jako vyslíct a bylo to hrozný. Takže tohle to se horší, no. Myslím si, že ještě pár měsíců zpátky bych tohle to dokázal s svědomím, že prostě ten doktor mi pomůže a dokázal bych to celkem v klidu. A teďka už to jako nejde. Takže fakt se těším, až tady tohle ty věci zmizí čím dál víc. A to jsem si myslel, že už to víc nejde, ale jo, čím dál víc a už se to blíží. Takže to jsem vám chtěl jenom říct, teďka takovou aktuální informaci. A jo, za mě je to teďka všechno, uvidíme se u nějakého dalšího videa, buď ho najdu, nebo ho natočím znovu, ale uvidíme se u dalšího videa, který vyjde dřív než na nějaký další 2 měsíce, nebo jak dlouho mi to teď trvalo. A do té doby se mějte fajn a čau.